vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska se podíváme na Sabrinu Zunich. Ještě předtím, než začnu, nezapomeňte prosím na odběr tohoto a mého druhého kanálu Na slovíčko s Nicole, kde se mimo jiné dozvíte třeba to, jak udělat tady tenhle make-up, případně nezapomeňte i na odběr mého Instagramu Nicole Castillova a hlavně nezapomeňte na to, že teď se nově můžete stát členy mého kanálu, díky čemuž získáte různé nové emotikony nebo třeba to, že vám budu přednostně odpovídat na zprávy a tak dále. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Sabrina Zunich se narodila 27. října roku 1994 v nedaleko amerického Clevelandu ve státě Ohio a její dětství bylo opak toho, které byste si přáli mít. Její rodiče snad od jejího narození bojovali se závislostí na alkoholu a na drogách a celkově měli hodně problémů se zákonem. Třeba Sabrinina matka strávila několik let ve vězení za podvody, její otec byl taky za mřížem za různé trestné činy, jako třeba domácí násilí. Se Sabrininým otcem měly být hodně velké problémy, protože často vztahoval ruce na Sabrininu maminku. Jemu byla dokonce v jednu chvíli diagnostikována paranoidní schizofrenie a na to samozřejmě měl brát nějaké prášky. Byly ale chvíle, kdy ty prášky prostě z nějakého důvodu nebral a v takových momentech byl obzvlášť agresivní. Hlavně, jak už jsem řekla, vůči Sabrinině mamince. Já jsem se dočetla, že když Sabrina ještě pila z lahvičky, tak jí tam rodiče měli dát vodku, jenom proto, aby jí tím nějakým způsobem uspali. Když byly Sabrině 4 roky, tak jí taky byla diagnostikovaná nemoc, a to konkrétně ADHD. Později se k tomu přidala i bipolární porucha, panické záchvaty nebo třeba deprese. Když si ještě vezmete, že musela vlastně vyrůstat v tom, v čem vyrůstala, tak to asi vážně nebyl žádný med. Jasně, že díky tomu, že její rodiče trávili hodně času mimo domov nebo dokonce ve vězení, neměli moc času na to svou dceru vychovávat. A tak měla jediné štěstí, že s nimi v domě žila její babička, která na dívku hodně často dohlížela. Vypadá to ale, že to nestačilo, protože netrvalo moc dlouho a Sabrina se taky začala zamotávat do různých problémů, hlavně teda ve škole, kde prý často propadala agresivitě a kvůli ní by se tam strhávaly různé bitky. Sabrině nebylo ani 14 let a už byla na stejné vlně jako její rodiče, takže začala experimentovat s alkoholem a návykovými látkami. Na to samozřejmě potřebovala mít peníze. A tak to byl už jenom krůček k tomu, aby začala krást. Jak už jsem řekla, rodičům to vlastně bylo tak nějak všechno jedno. A vypadá to, že kolem Sabrininých 14 let ani nebyli v okolí a musela jí zvládat jenom babička. A ta si v jednu chvíli uvědomila, že takhle už to prostě dál nejde, že se Sabrina strašně změnila a je k neuhlídání. Babičce se navíc hodně horšilo zdraví a do toho ještě zjistila, že Sabrina začala krást i její věci. A tak ji poslala do domova pro mládež, kde se vlastně rovnou uvolnila k nějaké pěstounské péči a několik měsíců jenom střídala jedno místo za druhým. Sabrina teda později řekla, že taková změna pro ní byla hodně traumatizující, protože takhle pendlovala mezi různými rodinami zhruba 2 roky. Teď se ale dostáváme do července roku 2011, kdy se Sabrina dostala do pěstounské péče Kevina a Lizy Cohnfellových. Kevin se narodil 16. června roku 1970 a s Lizou se oženil v roce 2006. Liza se přivdala s dcerou Megan a o několik let později se s Kevinem rozhodli, že by chtěli ještě jedno miminko spolu. A tak se jim zanedlouho narodila dcera Hayley. Celá rodina žila na předměstí Clevelandu a všechno to vypadalo prostě na normální rodinný život. Kevin pracoval jako řidič kamionu a Liza byla sociální pracovnice. Často pracovala s lidmi, kteří byli oběťmi sexuálního napadení. A tahle práce jí prý strašně bavila, protože snad to jediné, po čem celý život toužila, bylo pomáhat lidem. A to, že si vlastně tímhle mohla nějakým způsobem přivydělávat a mohla se tím živit, byl takový její splněný sen. No a tím, že ráda pomáhala, už nebylo daleko k tomu, aby se rodina rozhodla, že se rozroste znovu
a tím zase pomůže nějakým dětem, které třeba neměly takové štěstí v životě. A tak se rodina obrátila na pěstounskou péči. Před Sabrinou měli ve svém životě díky pěstounské péči už několik malých dětí. Takže když Liza a Kevin dostali do péče v červenci roku 2011 Sabrinu, byla to trošičku změna. Sabrina byla první teenager, kterého rodina do péče dostala. Jinak se ale o Lize a o tom, že se otevřela pěstounské péči, mluvilo víc než pozitivně. Prý se k takovým dětem chovala vždycky jako ke svým a dávala si extrémně záležet na tom, aby byla dobrým rodičem. Všechno si to mělo i v tomhle případě ze začátku neskutečně rychle sednout a Sabrina prostě hned zapadla. V tu dobu měla Megan 13 a Hayley 3 a prý Sabrinu milovali. To stejné s Lizou, prostě si hned sedli, všechno to bylo prostě zalité sluncem. Dokonce Sabrina začala pravidelně chodit do školy, což do té chvíle nedělala a její známky se jako zázrakem zlepšily. Každopádně během dalších následujících měsíců se začalo tvořit takové napětí mezi Lizou a Sabrinou, protože ta měla pocit, že Liza vždycky upřednostňuje svoje biologické děti a připadala si, jakoby do rodiny prostě nějakým způsobem nezapadala. Asi jste si všimli, že jsem do téhle chvilky nezmínila Kevina. Tento se Sabrinou měl úplně opačně. Ona měla pocit, že je Kevin skvělý člověk, který ji do rodiny hned přijmul. Měla pocit, že se na něho může vždycky se vším spolehnout a všechno mu může říct. No a postupem času si tihle dva tak nějak víc a víc přirůstali k srdci a já si myslím, že už možná víte, kam tu mířím. I okolí si od určité chvíle začalo všímat toho, že jsou si Kevin se Sabrinou tak nějak možná až trošku moc blízcí. I Sabrinini kamarádi si všimli toho, že s Kevinem prostě není něco v pohodě, že když třeba přivezl Sabrinu do školy a potkali se tam s kamarády, takže měl nějaké sexuální narážky, teda většinou na Sabrinu. Sabrina měla zase sexuální narážky na něho a to jim samozřejmě tak, jak asi všem v okolí přišlo nechutné, protože mezi nimi byl třeba 25 až 30 let rozdíl. Vypadá to, že Kevin prostě neměl žádné hranice. Dokonce v jednu chvíli přišlo na schůzku mezi Sabrinou a sociální pracovnicí ve škole. A na tuhle schůzku se dostavil i sám Kevin. Tahle sociální pracovnice později tvrdila, že přímo před ní Kevin Sabrinu požádal, aby si mu sedla na klín a jakoby mezi nohy, což je nechutný. No a asi je vám jasné, že pokud to takhle vypadalo navenek, co se asi dělo za zavřenýma dveřma, že jo? No, netrvalo dlouho a na jaře roku 2012 tihle dva doopravdy navázali sexuální vztah. A pane bože, jestli mi to doteď přišlo nechutný, tak ani nevíte, co ještě přijde. Všechno to totiž mělo začít tak, že Kevin začal Sabrinu žádat, aby ho namasírovala. A to neměla být jenom taková normální obyčejná masáž. Kevin po Sabrině totiž žádal, aby mu namasírovala vnitřní stehna, protože je celý stuhlý z práce, řidiče kamionu, jak pořád musí sedět a má prostě mezi stehnama křeče. No do léta roku 2012 nezůstalo jenom u těch masáží a už to byl klasický sexuálně založený vztah. Jenom upozorním na to, že Sabrině v té době bylo jenom nějakých 17 let. No a mezi tím, co se odehrávalo tady to všechno, se zároveň hodně zhoršoval vztah mezi Kevinem a Lisou. Ten vztah začal být tak špatný, že už se v domácnosti otevřeně začalo mluvit o rozvodu a jednoho dne byla při hádce dokonce i zavolaná policie, protože měl Kevin chytit 13-letou Megan za zátylek. To samozřejmě Kevina neskutečně naštvalo, protože přece jenom kdyby na ten rozvod reálně došlo, tak chtěl dostat do péče nejmladší a vlastně jeho jedinou biologickou dceru Hayley. No a kvůli tomu, že bude mít záznam za domácí násilí, by teda nejspíš nehrozilo, že by mu dceru někdo do péče doopravdy svěřil. Aby toho nebylo málo, do tady toho všeho se začala míchat Sabrina, která se vůči Hayley začala chovat skoro jako její matka, protože jsem se dočetla, že snad Kevin se Sabrinou měli mít takovou jako představu, že po rozvodu budou taková šťastná rodinka, že dostanou 3letou Hayley a Sabrina ji bude vychovávat jako nevlastní matka. A tak to vypadá, že se Sabrina na tuhle svou roli začala připravovat i ve chvíli, kdy jim vlastně ještě Liza stála v cestě. Jasně, že změna chování Sabriny taky negativně ovlivnila už tak porouchaný vztah mezi ní a Lizou.
krizou. Teď se ale dostáváme do poloviny roku 2012, do chvíle, kdy se začaly blížit Sabrininy 18. narozeniny. Sabrina už mohla oficiálně vystoupit z tady toho programu pěstounské péče a postavit se na svoje vlastní nohy. Ona se ale rozhodla poprosit rodinu, jestli by přece jenom ještě nemohla zůstat u nich, že by si jako v klidu dodělala střední školu. No a jak Kevin, tak Liza souhlasili. Někdy v tu dobu Kevin přišel s hrozným plánem. Jak jsem řekla, nehrozilo by, že by Kevin dostal malou Hayley do péče, teda v případě, že by Liza byla ještě pořád naživu. Podle něho by bylo prostě nejlepší se Lizy na dobro zbavit a vzít jí život. Jinak je důležité říct, že jediný motiv teda nebyla jenom dcera, ale i velká životní pojistka, kterou Liza měla. Kevin už se viděl se Sabrinou, novou rodinou a velkou částkou peněz do začátku. A o tomhle teda i Sabrině řekl, že Liza má pro něho vlastně větší cenu stejně mrtvá než živá. No jasně, že se na tomhle plánu nějak musel Kevin se Sabrinou domluvit a doma to nešlo, protože tam byla Liza. Takže se Kevin domluvil, že bude každý den házet ráno Sabrinu do školy. A po téhle cestě vždycky probrali svůj plán a potom to většinou zakončili tím, že se spolu vyspali. Už tak je to hodně bizarní, to by se ale nemohla stát další věc. Sabrina potom, co se dozvěděla Kevinův plán, šla do školy a tam se veřejně začala svých kamarádů ptát, jestli náhodou někdo nemá kontakt na nějakého nájemného vraha. Jo, fakt. Netrvalo to vůbec dlouho a Kevin za Sabrinou ale přišel. S tím, jestli by ona nemohla být vlastně ta, kdo to celé vykoná. Jasně, že z tohohle zrovna Sabrina neskákala radostí do stropu. A tak Kevin přišel s takovým plánem, jak Sabrinu k tomu všemu přesvědčit. Teď se dostáváme k 15. listopadu roku 2012, kdy Kevin zase jako obvykle vezl Sabrinu do školy, když v tom se najednou po cestě rozbrečel. A tak jasně, že se ho Sabrina ptala, jako co se děje, jestli je všechno v pořádku. Kevin jí na to řekl, že se minulou noc s Lizou moc pohádali a že pokud se Lize nic nestane, pokud prostě bude žít dál, tak on si vezme život. Jasně, že tohle Sabrinu neskutečně vylekalo, protože Kevina milovala a nechtěla o něho přijít. A tak nakonec souhlasila s tím, že ona bude ta, která se Lizy zbaví. V tom samozřejmě slzy Kevina byly prostě ty tam. A on Sabrině začal vyprávět, jaký je vlastně jeho plán. Podle něho by bylo nejlepší čin spáchat v noci, když bude Liza spát. A všechno to narafičit tak, aby to vypadalo, že se jim někdo vloupal do domu a prostě se v rámci té vloupačky něco zvrhlo. Kevin začal Sabrině do detailů popisovat to, co má dělat. Takže, že má bodnout a zatočit v Lize nožem, aby udělala co největší škodu. Že má z místa činu vzít nějaké šperky a všechno podobně rozházet, aby to bylo uvěřitelné. Mezi tím vším, co se tohle mělo dít, měl být Kevin vlastně celou dobu v práci. Tak, aby on si ruce žádným způsobem nezamazal. Sabrina se samozřejmě Kevina zeptala, co má dělat, když jí třeba náhodou policie nebo někdo chytne. A Kevin jí řekl, že bude v pohodě, že to prostě uhraje na to, že je šílená. Sabrina s Kevinem se rozhodli na nic nečekat a hned tu noc, kolem 1:45 ráno, si na sebe Sabrina dala lyžařskou masku, vzala si takový ten ostnatý nůž a šla do ložnice, kde Lizu začala bodat. Všechno ale nešlo podle plánu, protože Liza se hned vzbudila a začala bojovat o svůj život a samozřejmě začala i křičet. To vzbudilo její 13-letou dceru Megan, která vběhla do ložnice. Tam samozřejmě mě viděla to, co viděla, a tak rychle běžela k telefonu a zavolala policii. Policie doopravdy do pár minut dorazila a našla Sabrinu ještě pořád na místě činu s nožem v ruce. Bohužel teda Liza prohrála svůj boj o život a byla se 178 bodnými ranami prohlášená na místě za mrtvou. Zjistilo se, že rány, které zabily Lizu, byly bodné rány do krční tepny a do plic. Velký nepořádek ale provedl i způsob, jak to celé Sabrina provedla. Víme, že jí Kevin řekl, že má vlastně točit nožem a to taky dělala a dělala to tak silně, že se jí podařilo dokonce i ten nůž ohnout. Policie samozřejmě zatkla Sabrinu a jak si tak pro
prohledávají dům, tak našli 3letou Hayley zavřenou ve skříni v Lizině ložnici. Takže tahle malá dívka vlastně celou tu dobu byla na místě činu, což je prostě nepředstavitelný. No, ze začátku Sabrina prý neodpovídala na žádné otázky. Ona sama potom řekla, že na tom byla tak nějak mentálně hodně špatně, že to pro ní byl velký šok, že vlastně skoro vůbec nevnímala. Policie taky samozřejmě musela zavolat Kevinovi a říct mu, co se stalo. On se hned dostavil a jak se takhle díval po místě činu, tak to spíš vypadalo, jako by ho zajímalo, co a jak se stalo, než že by byl vystrašený a vyděšený, že jeho žena zrovna ztratila život. Vypadal podle policie a jeho kamarádů, kteří ho přijeli podpořit, prostě tak strašně a neobvykle klidný. To samo o sobě už bylo divné, i policie si toho začala všímat, protože samozřejmě hledala nějaký motiv. A ono to nedávalo smysl, proč by chtěla Sabrina své pěstounské matce ublížit. A když se podívali na vztah Kevina a Sabriny, tak zjistili, že je to možná trošičku zajímavější, než si do té chvíle mysleli. Vyšetřovatelé taky zjistili, že Sabrina v jednu chvíli řekla sociální pracovnici, že jí měl Kevin nějak fotit a dát jí za ty fotky peníze. Té stejné sociální pracovnici se měl docela blízko před tímhle činem ozvat i Kevin, s tím, že s Lizou přemýšlejí nad rozvodem a že by chtěl Sabrinu do své péče. Víte, jak jsem tady mimochodem mluvila o tom divném chování Kevina? To už bylo tak podezřelé, ale to by ještě nemohlo být toho, že za pár hodin od příjezdu na místo činu Kevin už volal na pojišťovnu s tím, aby mu vyplatili Lizinu životní pojistku. Tak se taky stalo a Kevin začal prostě utrácet ve velkém. Koupil si nový dům na Floridě, auta, zbraně, obytňák a začal chodit na lekce létání, mezitím co Sabrina celou dobu seděla ve vězení a čekala, než za ní Kevin přijde alespoň na návštěvu. Jako první Sabrina odmítla to, že by měl Kevin co dočinění s tím, co provedla, ale jak tak na něho čekala a Kevin se vlastně nikdy neukázal, tak i to začalo všechno tak nějak docházet, že ona byla jenom takovou zástěrkou pro jeho nový život, že s největší pravděpodobností on nikdy aktivně neuvažoval o tom, že spolu začnou žít a budou jedna velká šťastná rodina. Teď se dostáváme do srpna roku 2013, kdy toho Sabrina už měla prostě dost. A tak vyšetřovatelům řekla, že v celém plánu měl od začátku vlastně prsty Kevin a že celé to napadení byl původně jenom jeho plán. A tak policie doopravdy jela Kevina zatknout a obvinila ho za spiknutí za účelem spáchání vraždy, za spoluúčast a za 6 případů sexuálního zneužití. V roce 2014 došlo k soudu. Takhle, soud za Sabrinu nebyl, protože ona se sama hned přiznala k tomu, že je vinná, ale proběhl soud za Kevina. Ten totiž už od začátku všechno popíral, s tím, že si to celé Sabrina vymyslela, že to nejspíš měla vyfantazírované a že stejně nejsou žádné fyzické důkazy, které by tohle mohly dokázat. K soudu teda byli přizvaní všichni z okolí, kteří ale u soudu tvrdili, že si sami všimli změny chování Kevina vůči Sabrině a že jim samotným přišel jejich vývoj vztahu prostě podezřelý. U soudu taky byly vytažené všechny telefonní záznamy mezi Kevinem a Sabrinou za poslední 2 týdny před tím činem a za ty 2 týdny bylo v těchto záznamech kolem 1500 telefonátů a SMSek, což samozřejmě svědčí o tom, že to nebyl takový ten klasický vztah mezi pěstounským otcem a dítětem. I v ten den činu měl Kevin se Sabrinou mezi 7 večerní a 1 raní mluvit, buď to přes zprávy, nebo si volat skoro 80krát. Když se k tomu přidali ještě ty záznamy o tom, že po příjezdu Kevina na místo činu se choval prostě divně a byl až podezřele klidný, tak už to všem v soudní síni začalo trošku vrtat hlavou. K soudu byla potom přizvaná i Sabrina, aby řekla svou verzi příběhu a ta všechno popsala do nejmenších detailů o tom, jak jejich vztah vlastně začal masážemi a postupně se to přetočilo do nějakého vztahu, který byl hodně o sexu, dokud se teda nedostala k tomu, že Kevin měl ten nápad s napadením Lizy. Jinak to všechno mělo začít tak, že Sabrina chtěla být vždycky masérkou a pomáhat lidem a Kevin k ní jednoho dne přišel a řekl jí, že může trénovat na něm. Což já nevím jak vy, ale mě je z toho
úplně jako nevolno. Sabrina i říkala, že se samozřejmě Kevina ptala, proč se prostě a jednoduše nerozvede. A on jí řekl, že to ale přece nemůže udělat, protože by děti byly svěřené do péče Lizy. Dokonce měl Sabrině i pomoct s vybíráním správného nože pro svou ženu. Když se Sabriny u soudu obžaloba zeptala, proč udělala to, co udělala, odpověděla, že vlastně celou dobu jenom konala tak, jak jí Kevin řekl. Porotě to trvalo 9,5 hodin, dokud nepřišli k soudu znovu říct rozsudek. Nakonec teda přišli s tím, že uznávají Kevina vinným ze všech případů obvinění. Kevin nakonec dostal rozsudek do životí s minimem 30 let strávených ve vězení předtím, než si bude moct zažádat o předčasné propuštění. Ten stejný rozsudek teda mimochodem dostala i Sabrina. Ta při výřčení rozsudku brečela a v tu chvíli jí soudce řekl, že to, proč dostala možnost předčasného propuštění po 30 letech, je jenom proto, že se rozhodla jakž tak spolupracovat s vyšetřovateli. Sabrina se potom nechala slyšet, že by chtěla říct, jak jej to vlastně všechno strašně líto, že si Liza ten osud vůbec nezasloužila a že prosí o odpuštění. Podle svých slov má neskutečné množství výčitek a cítí velký smutek. Soudce prý i uznal to, že byla Sabrina zmanipulovaná a využitá Kevinem, ale to neznamená, že je její čin o něco menší, prostě spáchala zločin a za ten musí píkat. Co si o tom myslíte? Já jsem tady v minulém videu mluvila o tom, že jeden z útočníků byl považovaný za zbabělce kvůli tomu, za jakých podmínek útočil. A já teda mám spíš za zbabělce Kevina z tohohle případu. Koho by napadlo v případě nějakého jako menšího konfliktu přemýšlet vůbec nad nějakým takovým činem? Na to už za sebe vlastně poslat malou holku a sám si zajistit alibi. To mi přijde jako zbabělost nejvyššího kalibru. No každopádně to za mě bude pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o tomhle případu myslíte a o čem byste si rádi vyslechli příště. Konec prosince se nám jinak už mimochodem blíží, tak já doufám, že jste si adventní kalendář videí užili a že tu se mnou budete třeba i příští rok. Tak jo, já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!